Kapitola 0 až 20a, strana 9, cvičení 5. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš plus minus. Jdeme na to. Mám desítku, co mám udělat se šestkou, abych dostal výsledek 16. Desítku musím zvětšit. 10 plus 6 rovná se 16. Mám 17, co mám udělat se sedmičkou, abych dostal výsledek 10. No samozřejmě, jdu k nižšímu číslu, musím zmenšovat, odečítat, odčítat 17, minus 7 rovná se 10. Mám devítku, co mám udělat se sedmičkou, abych dostal výsledek 2? Jdu dolů, odčítat 9, minus 7 rovná se 2. Já si myslím, že tohle je tak lehké cvičení, že už vám víc napovídat nemusím.